tisíckrát krásnější, než jsou prachy. Dneska se něco děje. No, tě si pasuje klíč. Je, já tam ještě ty nálepky furt. No jo, kuká. Najdem baterku. Pojď ty potvoro. Ještě klíč. To je hrozný bordel tady. Do piče. Tak. Ja. Aha. Ono jednou rukou točit. A druhou dělat tohle nic moc. Jak tam je? Takhle určitě. Já už s tím mám zkušenosti. Já už jsem baterku do favorita. Párkrát dával. Loni asi 10krát. Tak, to je dobrý. No, problém. Aha, problém číslo 1. Tady není toto. Já to tady někde mám, ale... Ale... Kam jsem to mrsknul? Tak já to tady celou dobu hledám po celém autě, vevnitř, kufru a tak. A hele, já to nechal tady. Ale teda mám jenom jeden šroub od toho. Což se mi úplně nepozdává. Tam byly 100% dva. Ale to nevadí, no. Tak tam dáme prostě jeden. Lepší než nic. A naštěstí, což je u Škodovky s podivem, ale je tomu tak, u tohohle auta, to není posraná M7, to je normální M8, takže to půjde normálně nahradit. Kdo měl někdy starou Škodovku, tak ví, o čem mluvím. Někdy byl mě to soudruzi tenkrát udělali. A když jsem se někoho dotknul, tak sorry, ale fakt to bylo tenkrát debilně vymyšlený. Nebo ne, prostě M7, ale úplně debilný. Jsem si měl vzít tu ráč. Tak. Aha. No, to byl jaký problém, ale vzal jsem si dobrý klíč, tak aspoň něco. Základ by byl, klíč máme správný. Tak kolikrát už jsem to na tu baterku dával? Na tuhle ještě konkrétně. To by stálo za to někdy spočítat normálně. Kolikrát za road trip jsme jí tam dali, ty vám to tam ale nejde dát opravdu. Už minule to byl problém. A víc povolit to nejde. Což je super. Roztáhnout to taky nepůjde. Čím a jak, tyhle. No, tady ničím. Tak to tam hledáme, jak to půjde. A prostě... Prostě to utáhneme. A
až budem v garáži, tak to nějak předěláme. Ještě ten spodní. Takovouhle kokotinu. Kde jsem nikdo nevymyslel, jo. No, dobrý. Baterka drží, nikam neujede. To je důležitý. Tak, pumpneme tam trochu toho starého benzínu. Bude teda asi pěkně jetej, ale hele, jiná možnost není. Krásně. Tak. Myslím si, že dobrý. Mám to přehánět. Tak. No, zkusíme to. Já dám někam tady foťák, ať to máte zblízka a možná zevnitř to natočím mobilem. Cvak. Tak jdem na to. Lidi, držte palce a tipněte si do komentářů, jak dlouho bude trvat, kolik vteřin nebo otočení a prostě jak dlouho bude trvat, než to chytne. Tak, kontrolky svítí. Tak jdem na to. No. Asi tam toho benzínu bylo ještě málo. Ale všechno ready. Paráda. Topení. Jak zamladá, ty vole. Někdy by byl z továrny teďka, ještě moc nehulí, teď teprve začne za chvíli. Krásně jede. První kilometry s favoritem v tomhle roce. No, první metry teda, jo, 300 metrů. Vynuloval jsem počítadlo. Jo, mě to zase baví. Taková blbost po takové době. Když už nemám RS, tak aspoň to dá. Tohleto znamená, že mám málo oleje v převodovce, takže se s tím pokusíme doma potom hned něco udělat. Ale jinak je to paráda, tyjo. Baví mě to furt.